Minuta sem, minuta tam, co pak je to minuta v životě, přátelé? No ale pár minut s Alex? No tak ty doufám snad vždycky stojí za to. Tady doufám, že vás baví, protože teď jsem si pro vás připravila už podruhé stejného hosta, jejím doktor Tomáš Lebenhardt, lékař, který svlékl bílý plášť a rozhodl se jít cestou celostní medicíny a homeopatie. No a já myslím, že to rozhodně bude stát za to. Já si myslím, Alex, že jakmile jsou na obrazovce tvé minuty, tak je to takový vždycky nový vítr do našeho vysílání. Dnes premiéře se dívejte.